Dobrý den, máte rádi přírodu? A zároveň se nechcete starat o dům s velkou zahradou? Tak to je tento byt pro vás jako stvořený. Vítejte v Kocléřově. Tento slunný prostorný byt o dispozici 3+KK je doslova byt mnoha možností. Nachází se ve 2. patře a dispozičně je velmi dobře řešený. Obrovskou výhodou bytu je půda, která k němu patří, a máte ji přímo nad bytem, což může být inspirací pro váš další projekt. K bytu dále náleží prostorný sklad, ve kterém je umístěn kotel na tuhá paliva. Vytápění bytu je tedy velmi pohodlné a díky slušnému zásobníku přikládáte jen jednou za 2 týdny. V teplých měsících jistě oceníte vy i vaši přátelé tento parádní zahradní domek s letní kuchyní, posezením a úžasným výhledem do přírody. Toužíte po vlastní zeleninové či ovocné úrodě? Tak to mám pro vás dobrou zprávu. Na zahrádce hned vedle domu se jí bude skvěle dařit. Obec Kocléřov je perfektní lokalita s velmi dobrou občanskou vybaveností. Taková nabídka se nebude jen tak opakovat. Tak ať vám neuteče. Budu se na vás těšit na prohlídce.